Blik, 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 blik. Čau, tady já jsem Vojta a vítám vás u mého dalšího videa ze hry Unturned. Tam máme taxíka. No a minule jsme skončili tady, myslím, jsem se nedíval, ale teď bych šel prohledat město a možná zabít i Halka. Tak já teď, to mám auto, ne? Plný. Já si věřím, dám léky, protože jsou na tom dost blbě. Tak. Já bych se šel podívat do gun shopu. A pak tomu Halkovi, no. Tak teď tady pramání cenu ho zabíjet. Ne, zbytečně bych přišel o životy. Z taková lembra, že bych přišel i všechno. Co máme za zbraně? Nic nemůžem. A já bych se pak šel vydat na vojenskou základnu. Tam bývají dobré věci, no. Jak dívejte, mám nový face. A škoda. No, dobrý takhle. Možná zrychlit. Tady něco je. Vezmu na kraftění šarničku Colt. Baterka. A bude do Colta. Dobré. Ale tady ice. Klip. Co vyhodíme? Co vyhodíme, no. Tady jsme mohli přeřadit čipy. Sakra. Kde jsou ty čipy? No ne. To je jedno. Co to tady je? Colt. Colt. Dobrý náboj, do Colta se hodí. Co to tady? Militéry, to je lepší. Nevím. Co mám vyhodit? Sežeru toto. Nebo cooking nemám, ještě že bych s tou udělal chleba. Tečka. Jdem zabít toho Halka, jestli tam je vůbec. Kdyby tam nebyl, tak půjdu na military baseu, tam to by možná mohl být. Tady se snad data. Já zombíc, takže takhle. Vezmu požárnickou sekeru. No. Tam je někdo v řábu. Jako já upřímně doufám, aby tam nebyl. Není tady. Předávám do znábu, abych ho zabil čepička. Ale je tu doktor. Dobrý. Nic. Hřebíky beru. A tady nic. Nebo? Ne, nic. To posír, to dělá do té věže. Hop, hop. Smoke. Hop. Hop. Je to blbě. Počo. Já bych teďka se na tady autíčko, dojel bych, no, že bych se podíval. Ne. Možná bych se šel podívat do té nemocnice.
Na toho zombíka nesmím vyplašit. Tady je další, no. Dobrý. Mandáš, hodí se. Wow. Dobrý, lajky. Nemám místo, že? Místo tady tohle vezmu. Lékárničku. Si bandáž. Léky. Adrenalin nebo? Vezmu adrenalin. Ještě tak rychlosti prohledám. Lepek. Ale radši s ním. Protože se mi hodil k pití. Tady jsem nebyl. Klaty. Tak a teďka bych šel pryč. Vezmeme tohle super autíčko. A jdem na vojenskou základnu. On by nějak zapnout houkačky, ale nevím jak. Když to mi do komentářů napište, jak se zapínají houkačky. Ale kam je to na vojenskou základnu? Jsi tady? Ne, tak opačně. Ne, já půjdu autobusem. Půjdu autobusem. Bus. Ne. Oh, kurva. Autobus. Takhle. Pozor. 52 za hodinu. Nic moc. Bojí. Lepší je to takhle. Ne. No. Zatím prázdno. Tak. Zatím se roky, já se ještě vím, co mám v inventu. No ale mohl bych vystřelit tady tohle. No v kvarčo bych mohl vystřelit. Měl trošku místečka navíc. Sakra. A že to není Hulk. Nebyl nějak hodně blbý. Nemám mužku. Zendek. Ostatný trátnen. Nepotřebuji. Bom. Ale autíčka tady taky jsou. Ale nezabil jsem ho, to vím. Kde je? Viděla jsem to, co si myslím. Ty vole. Já to dneska vezmu. Kde jste? Všichni. Nepotřebuju.
No, no. A tady možná větší, že to tady to. Já jsem viděl kaloty, ne? No takhle. Tady to. Tady to má víc, že? Já vezmu to, co důležité, jaký je to. A tady můžu nechat. Možná bych se někoho. No, zásobníky do P20. Tak, pro jistotu. A zásobníky hodí se. Ale tady tohle musím vyzkoušet. Nikdo? Nikdo? No. Jak se to jmenuje vůbec? Dragonfall. Já tady tohle jsou fakt jako šťastný, tady stále zbraně. Všechno jsem šel. Našel jsem tady dráva, to nepotřebuji. Tady není žádný světlo nebo něco na zbrať, že bych si to přidal. Asi ne, že? Ale jako nevím, jak jsou v tom náboje. Jestli je to military a monitoring crate nebo něco jiného. Takže se podívám, co to je za náboje. Aha, tak to je. Ale to na 4, no. A přibíjí se takhle zpomalu. To zkouší. A má to, je to přesně jak jsem měl, nebo já jsem přesně jak jsem měl? Dobře. No. A co teď? Já bych teďka... Je zombie. Ale teď bych šel... Jo, vím. Ale už jsem potřeboval odložit věci. Můj face. Já vám to ještě tak střihnu, jak budu doma, no. No a já vám to střihnu a uvidíme se doma. Čau. To se byl blbě. Bum. No, jdeme se podívat, co to tady je. Hele. P90. Já mám dneska štěstí jak svině. Vystřelím kolta. Nestojí hajzlu. Headshot. To je 20 a nic. Kontejner. Přebít. Zajímalo se jdou už ty svině. Bych jim dal na prdel. No jich militar. Pojďte vy svině. Ale měl by už jít, ne?
Bum. Bum. Aha, tady jsou. Jeden. Ne. Nic. Tam jdou nějaký červený čepičky. Headshot. A neměl bych jako moc střílet. Jsme nějaký expisy našenu. Mám ještě nějaký zásobníky do toho kota? Mám ještě jeden. Tam jdou. Že nebyl dobrý. Doufám, že se to nebaglo. Vystřelím ještě toto. Nikdo nikde. Jsme. Rychle. Tak no je ticho. Military knife nepotřebuju. Kde pak je můj milášek? Tady. P9. P9. Tak, tady bylo ještě military madle. Mal bych si zajít na autobus. Abych se čím dostal domů. Je vůbec správně? Nevím, asi jo. No jdám barák. Možná tady. A tady jo, baráček mám. Baráček. Co to? Jo. V okenu. Jop. Takže teďka. Co teďka? Vezmeme do kolta. Tady dáme si pastičku. Já už se dám možná i na auto. Mám jich víc? Mám jedno. Tak sandbagy nemám. Jsme se vyházel. A já teďka nakopat nějaký dřevo. Mám to tady. Tak. Už si můžu vyšel nějaký ty skily. Jajaj, more. Tak. No. A co bychom udělali, tak bych si udělal balkon možná. Tohle bych zboural. No, já mám tady toho střihnu, to bude asi
To bude asi bourání dost dlouho teda. Aha, tak nic. Teď bude dlouho, to vás řeknu, že to střihnu a bum, už je to pryč. Tak, uděláme snajpící místnost. Bom, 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 bom. Oh, jaj more. Víc jako nic, víc nic. Ok. Ojojoj. Ještě. No, já teďka moc nemluvím, co vám říkám. Dřevo, nespadlo? Spadlo. Missing space. Da. To. Do. Tak. No. Jo, ne. Léku mám dost, ale jídla a pití vůbec. Co jsem to chtěl? Jo, skvělý, když je to 107. Že já bych si dal cooking. Ili overkill. Bych si dal parkour. Toto. No. Sakra. No. No. What the? Většina moc. To je blbý. To je hodně blbý. Tak. Ne. Bum. 1, 2, 3, 4, 5. Ale 6 nikde. Bum, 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 bum. Nevím, co mám říkat, tak mám také blbosti. Tady to se tady sám, tak nevím, co mám dělat. Tak. A nic. To je blbý. Vaja. Tak. Jo. Bum. Ne. Tak bum. Ne. Tak bum. No. Co? Vezmu do zásoby. Dřevo. Dřevíčko. Ne, žádný dřevo není. Dobrý. Tak. Tady. Tak. No jo, a tady. Jo, teďka co?
Jo, já to teďka střihnu, počkám, až bude den, zatím něco natěžím. Jo, tak uvidíme se pak. Čau. Tak jsem tady a já jsem si tady zatím vykraftil jednu. 2 čestky jsem si vykraftil, no to je bordel. A teď jsem si uklidil věci, můžu dát tady. No a můžeme jít do města pro nějaké jídlo a pití, protože já jsem úplně na mizně. Jde hned kuchař, no dobrý. No. Mám kanu svoje. No. Tady by mohlo být něco dobrého na zub. Rebel. Bum, bum. Pálku berem. Tape. Nic na zub tady není. Já chci něco k jídlu, ale... Binokulars, dobrý, na skloup. Zázrak, jídlo. Čus. Kofováhu nechci. Chci toto. Kra. Tak a já bych teďka vybral džus. A šel do fast foodu. Nebo někam, kde jídlo prostě. Mám na opravení auta, to myslím nemám. Ano, tady je gaz. Vezmu. Na odlákání zombíku se hodí. A tam je pizza vlastně. Můžu se podívat věci, jestli se nerozpomínají. Nepotřebuji. Tři zásobníky. Jo, tak to je dobrý. Že to nebylo naštvaní kuchaři. Voda. Rajče. Voda. Mrkev. Salát. Sýr. Nechci. Luny. Co tady tohle? Banka. Bych spíš něco k jídlu. Vodu si vypiju. Salát. Tak. Tady je nic. Nic. Kraft. No. By se možná i hodil ten skoup. Vezmu. A na tady tohle bych to dal. Jak to bude vypadat? No. Batohy. Já nemám travel bag. Batoh. A víc místa. Dobře. Tady další, to nepotřebuji už. Ale kdybyste chtěli, tak napište to když tak do komentářů, já můžu hrát ještě. Máme s Pastou vlastní server a můžeme hrát tam, jestli chcete. Když jsme hráli i spolu. Můžeme když tak udělat video s fanoušky.
Co mám 4 odběratele, ale to je jedno. Wow. Hardware. Nechci hardware, já chci něco jiného. Kancelář, lepidla, fuj. Hraní jídlo. No i když... Oh, ne. Husy. Nedokážu pohybovat. Jej. Wow, more. Chvíli mám stejně. Dobrý. Gesicht. A tady samý jídlo. Ne, jakož bych nadával, ale... Co? Nějakou kanu? Nebo něco? Tady jsem slyšel zombíka. Jak lidi poznají, že to jsou? Je všechno otevřený. A. To nic. Teď. Pončo, plek. Nechci. No to vlastně. To nic. Lednička. Čus. Nic. On to skočí. Dobrý. Bam. Další autobus. Ale obchodák. Tady mohlo být hodně jídla. A pití. Aha. Brambora. Ne. Čipsy. Sardinky. Čus. Pasta. Hele, pasta tady. What the hell? To bude si tím, že mám zvýšený skilly. Kuřice. Voda. Čus. Sýr. Čipsy. Markev. Možná bych se mohl jít podívat po tom Halkovi, jestli tam není náhodou. Mohl bych se jít tady pro semínka. Tady mrkev. Ale hnojivo. Neznám místo. Ne. Nešetřit. Tranka. Jdem to rozstřelit na tím prcem portoválka. Další? Ne. Tak si z toho sundám náboje aspoň.
No dobrý, už mám 2 zásobníky. Basta. Tady. Nein. Je větší. Oh. Oh. No. Tak. A mohli bychom jít domů, kolik máme aspoň voják. Našli jsme si jídlo, všechno. Dobrý. Bum. Jsme vřeli. No, toto, on je silnější. To hell? No, dobrý. Kurva. Ne, nečernej. Nečernej, nekuř. Dolů jeď. Dolů. Zabíci. Zničte to, prosím vás. Vřezou tady. Takže semínka zde zasadíme. Tady. Hop. Máme úrodu. Aha. Ještě jedno. A já bych se chtěl podívat. Nože, nic jak to. Já bych mohl správně vařit. Ne, když jsem si vyšel cooking. No. Nevím. Bordel ještě nezmizel. No, tady bych si dal věci. Ne, zásobníky se nechám. No, tak tady. O, jídla mám dost. Tak si tady 2 řádky dám pryč. Aha, hop, sakra. No. Tak čestka je plná. No. Tady, kde mám zásobník do P2? Jsem tam dal? Ne. Jsem měl mít 2 zásobníky. Tak buď jsem ho ztratil, nebo jsem blbej. A jedno. Tady. Tak. Hop. Hop. Tak. To můžu všude. Pryč. No. A já bych to tady už ukončil. Takže jestli vám se tady tohle video líbilo, tak zanechte like, komentář, odběr, vše už to znáte. A jinak čau. Vůbec. Lidi! Bum. Jestli subscribe jenom, takhle to. To jo, no. No a zdarec.